jedna aktualizace. Ty dva koně bílí, už se spolu kamarádi, teď to teda tak nevypadá, ale když jsem po té cestě přijížděla sem nahoru, tak se oba dva pásli u toho sena a tenhle ten se teda rozhodl už odejít. A rozdíl je v tom, co se asi stalo, mě napadá, že tenhle ten kůň, co nepouštěl toho druhýho k tomu senu, tak má teďka masku proti mouchám. A možná, že patří mezi ty typy, který ukazují prstem na problém svůj. Ukazují na někoho jiného, že si možná tenhle ten kůň myslel o tomhle tom, že on je zdrojem much, proto ho nepouštěl k tomu senu. To je taková moje krátká úvaha. Já už jsem s pejskama zase na procházce na té naší oblíbené louce a půjdeme do lesa. Vydržte prosím s tohle kamerou, mám hrozně důležitou věc, která doufám, že pomůže všem z vás. Něco, co mě došlo úplně, teď když jsem se jela nahoru, poslouchala jsem podcast nějaký vědecký a někde u anglicky mluvící to bylo, takže jsem rozuměla tak půlku. A někde, když se bavili o mitochondriích, tak mi něco seplo, přitom to s tím vůbec nemělo co dělat. A mě najednou napadlo, protože jsem předtím poslouchala zase podcast o cílí, jako jak dosáhnout svých cílů a nevím co, tak já většinou jakoby pak to nechám už jenom puštěný, ale přemýšlím furt nad tím, co jsem slyšela předtím, protože jsem si zase dlouho nepouštěla podcasty, to je jedno. Co je ten aha moment, který věřím, že pomůže i vám ostatním. Tak, teďka přicházíme do momentu, kdy... Teď se dostáváme do období, kdy já na vás nebudu úplně nejkrásnější, jo? Ale jakoby my tady nejsme o to, aby jsme se koukali, jak jsem krásná nebo nekrásná, ale chtěla bych odpálit, odstartovat přípravu na výročí. Souvisí to s tématem. Pomůže vám to, i kdybyste neslavili výročí, vydržte se mnou. Pokusím se to sformulovat a ty ovce mi do toho bečí. Takže na tohle to si budete muset zvyknout, ale aspoň mám ty brejle, tak aspoň třeba to není tak hrozný. No, byla jsem u Frey a vůbec jsem neměla v plánu vám natáčet, ale já jsem tak úplně aha, že jsem si říkala, musím to hned natočit, říct vám to. Pak to možná ještě někam radši napíšu a možná i do storyček to řeknu, nevím, prostě nechci na to zapomenout. A takhle možná funguje i terapie, jo? Nebo pravděpodobně já tím, že na ní docházím, tak mně přijde, že cokoliv, co udělám pro mě dobrýho, takže za to může terapie, že jakoby za to vděčím terapii. A teď, co mě došlo? Každý máme nějaký svoje sny a cíle, jo? A teď máme různě velký a pak máme takový, který si říkáme, hele a dost, jako už nebudu prostě, já nevím, večer se spát čokoládu. Nebo já se třeba občas, já když si dám večer čokoládu, tak já tomu vůbec toho nelituju. Není to něco, s čím bych měla problém, čeho bych se potřebovala nějak vzdát, nějak se jako hlídat, abych to neudělala. Už prostě se mě to netýká. Byla taková doba, ale už to není vůbec můj problém. Co můj problém je se hýbat, cvičit. Já se hejbu, chodím s Frey, chodím s pejskama, ale není to to cvičení té fyzičky, to ten silový funkční trénink, je to jenom prostě běh nebo chůze. No, protahování to se ani nebavíme, to se občas tak jako natáhnu, většinou toho usnu, takže tam se nic moc neodehrává. Ale přála bych si pro sebe víc toho pohybu. A to je něco, co je zdarma, co můžu dělat. Teď úplně mě začalo píchat koleno teďka, jak o tom mluvím. No tak super. Ne, Baru. Cvičit ne. Jo, tak to je něco takovýchhle cílů, si myslím, že takovýhle cíle, že má každej. A nemusí tvůj cíl být více hýbat, ale může to být třeba právě večer nejíst čokoládu nebo pít méně alkoholu nebo je něco jednoduchého, co víš, že na to nepotřebuješ svolení nikoho dalšího, žádný vymoženosti, techniku, nějaký produkty si koupit nebo něco se naučit, že to jsou nějaký takový jako zlozvyky vlastně, nebo jak to říct, jo, a že bys si pro sebe přál, aby to tak nebylo a řekneš si tak od pondělí nebo tak od nového měsíce nebo tak o víkendu začnu a vlastně se ti to nedaří třeba udržet a je to furt tvoje téma. No to já vždycky začnu a pak to nějak nevydržím. A to je self-sabotáž, takzvaně tu určitě znáte tady s ten pojem. Myslím, že to není prasátko. Prasátko divoké by bylo nepříjemné. A já přemýšlím nad tím, proč já necvičím. Protože když teďka se začínám připravovat na výročí, což jsem 2 roky vlastně nedělala, loni jsem touhle dobou pravda už byla zdravá, ale nevěřila jsem tomu úplně a vlastně jsem se tomu vyhýbala, nebo jakoby říkala jsem si, no opatrně, hlavně prostě, ať nejsem vyloženě nemocná, tak to bude super, to bude stačit, jo.
ještě rok předtím jsem byla vyloženě nemocná, takže jsem říkala, tak hold výročí, jako když zrovna ten den nebudu úplně v háji, tak aspoň třeba půjdeme někam na procházku nebo něco. No ale předtím, každý rok, a letos to bude po 14. jsem to strašně řešila vždycky. Protože já mám ráda to řešit, těšit se na to. Maty jako už to akceptoval, že já to takhle prožiju. To bude to výročí, to je důležitý prostě. A nevím proč, možná, že to pochází z toho, jak jsem se snažila, nebo jak jsem závodila, snažila jsem se vždycky připravovat na nějaký jeden konkrétní závod v té sezóně a ty ostatní byly takový jenom tak tréninkový. Takže je pro mě asi přirozený, že teda nějak ty termíny, jako je výročí, Vánoce, tak to trošku prožívám, jo? A samozřejmě na to výročí chci být krásná, odpočatá, pozitivní. Samice prostě. No. A teďka samice necvičí, že jo? Samice prostě nic nedělá, jako ta se projde se psama, ale to jakoby moje kamarádka viděla teďka video, jak jsem tam mluvila o té novince, o tom obchodě. A psala mi, že jsem pro ní motivace, že ta postava, že mi to hrozně sluší a že ta postava to... Ty džíny, já nevím, proč mě napadlo vzít si tyhle roztrhaný džíny, nebo stříhat ty cancoury z toho a jak mi z toho ty kolena koukají. Já úplně říkám, to tam nemůžu dát ten klip, no ale já nemůžu už to natočit znova, protože zase nad náma vrtají. To by vypadalo blbě, ale tenhle ten outfit jsem si tam chtěla vzít, takhle jsem si to představovala úplně. A ona mi napsala, že se na to dívala a že šla okamžitě cvičit, jo, jak to viděla. A já fakt, no já si teda vůbec nepřipadám jako že bych měla být pro někoho motivací. Holky, dobrý den. Takže přesto, že se vám třeba zdám, jakože, ono já když držím tu kameru dost dlouho, tak tady se začne rýsovat takhle ten svál a ono to jako nevypadá úplně blbě, ale jinak to mi přijde docela blbě. Jako vím, že to, přijde mi to škoda zkrátka, jo. Přijde mi to škoda, myslím si, že umím vypadat zdravěji, cítit se líp, zdravější, silnější a já i fyzicky musím to výročí zvládnout, takže se prostě chci na to nachystat. No a teď, proč teda necvičím, když už jsem zdravá, viď? No jo, tak ono se musíš starat o frej, tak to není kdy, že jo, to seš ráda, že se vyspíš. Předtím, no jo, tak teďka budou Vánoce, tak to asi nemá úplně význam, jakože ty výmluvy, jsou, jo. Já jakoby mám opravdu důvody, proč necvičím. No jenže tyhle ty důvody já mám, co jsem přestala závodit, co jsem vlastně přestala být profesionální sportovec a začala jsem být už jenom trenér, tak já mám pořád něco, to je pořád něco, teď bych se mohla vymlouvat třeba rok na krám, protože je to obrovská zodpovědnost a jakýkoliv čas já investuju do nějaký aktivity mimo ten krám, tak přece by to mělo být teda do zvířat, do rodiny a nebo možná ještě do přátel, ale pak jako zase rychle zpátky naklusat zpátky a to jo. A teď já si říkám, sakra, nějaká blbost, ne? Jakoby prostě, já mám ty výmluvy pořád tak jako na stejný úrovni. Jo, samozřejmě, když je něco fakt jako fakt špatně, fakt velká, jako výmluv, velký důvod, opravdu důležitý. A teď co je důležitý, že jo? Tak to se stane. Ale i s koněm, když jsem měla nějaký tréninkový plán, stalo se, že nevím, zablokovali nám halu a já nemohla jít dělat ten trénink, ten typ toho tréninku, no tak jsme se šli aspoň projít, jo? Jenže já to aspoň projít dělám, vlastně to dělám a jinak to další už pak nedělám. A zjistila jsem, kdy teda cvič, protože v tom podcastu bylo a kdo nebo co vám brání v tom dosáhnout toho cíle, dělat tu aktivitu, jo, konečně dosáhnout toho, co si celý roky a teď znova odkládáte, upíráte. A nikdo mi v tom nebrání, že jo, jako já sama sobě můžu, jenom prostě všichni to držíme jenom ve vlastních rukách, pokud máme pocit, že ne, měli bychom si to vzít zpátky, prostě já jsou jako to. A tady furt slyším nějaký praskání větví, holčičky jste hodný, oni koukaj. Ano, já se táhnu. Hodně. A tak když za to teda nemůže nikdo jiný, tak za to můžu já. Tak za to můžou nějaký okolnosti teda, nebo to, jak já k těm okolnostem přistupuju, protože my furt říkáme takový to, víš co, já bych dělala tohle, jenomže ono se stalo tohle. Já bych přijela dřív, ale tam bylo něco, jo. A vlastně ty události, které se nám dějou, tak ty se nám dějou všem. A dějou se nám v různých měrách, s různou intenzitou. Ale hrozně záleží na tom, jak k tomu přistoupíme přece.
za prvý nějaký předpokládání, že se něco takového stát může, takový běžný věci, protože nedostáváme čočku každý den. Teď jsme zrovna s mamkou vzpomínáme období, kdy se téměř jako každý týden se stal nějaký průšvih, jakože hrozný jedno období bylo. Ale nikdy jsme to nezažili vlastně do té doby, jo. Takže už víme, že se to může stát, takže jakoby nechci nikomu říkat, to zase tak hrozný nemáš přece, to zase nechci říkat. Ale většinu dní se nám dějou situace, které už se nám třeba staly, jsou třeba trochu nepříjemný, takový to vyjedeš do zácpy, kterou nečekáš, protože jsi vyjela v ten správný čas, tam nikdy zácpa nebyla, teď tam je, ale zácpa není nějak ohrožující, že jo. No. Co nás na té zácpě štve, je to, že jsme s tím nepočítali, takže jsme pravděpodobně teda, takže teďka jedeme už pozdě, teď nevíme, jak tomu člověku, ke kterému jedeme pozdě, se pravděpodobně omluvit, nebo nevíme, co s tím časem v té zácpě, nebo nemáme natankováno, jezdíme na nulu jako někdo a říkáme si, tak teď nevím, jak dlouho tady vydržím, a nebo nemáme pití, nebo jsme si nedošli vyčůrat. Takže vlastně tohleto na jednou z té kolony, kterou všichni známe, udělá prostě velký problém, se kterým my bojujeme, čelíme mu. Fakt jako reálně s tím bojujeme. No ale večer si nepostěžuješ. Nejvíc mě dneska opravdu teda sebralo ta kolona. Ne. Postěžuješ si na to, že jak jsem přijela pozdě, jak se mi chtělo hrozně čůrat, jak jsem prostě pitomá, já blbá, jsem si nenatankovala už včera večer. A tohleto. Jo. Ale když se ty věci dějou, tak se vymluváš na tu kolonu. Nevím, jestli to dává smysl třeba si to pustíte ještě jednou, anebo to třeba řeknu někdy jindy trochu lépe, jako je mým zvykem. No a zjistila jsem, že proč já necvičím, je můj strach. To, co mě ten moment mezi tím jdu se oblíct a cvičit, anebo tak až zítra, nebo tak později. A já to odkládám, většinou to teda neříkám jako zítra, odkládám to ne na zítra, ale na později. A odkládám to na takový později, kdy přijde Maty a řekne, počkej, já ty jdeš cvičit, maláčku, a já myslel, že už budeme spolu. A já, no, to víc, že budeme. Jo? Myslím, já to odkládám takhle, aby se ta, já to odkládám podvědomě furt tak, aby se to v té realitě odehrálo tak, jak mě se hodí. Jo? Jak to moje líný já vlastně, nebo to, který nemá tenhle cíl cvičit, bylo spokojený. A teďka vidíte, jak velká myšlenka to je, že mi to zabralo tady 10 minut, nebo možná 20, už já ani nevím, jak dlouho jdu, než se k tomu dostanu. Mě v tom necvičení, mě v tom mém cíli blokuje strach z toho, obava z toho, že si potom nebudu mít možnost odpočinout. Že nebudu moct se vyspat, že nebudu moct chvíli jen tak sedět, že nebudu muset reagovat na něco. A to já nevím, co je ten odpočinek. Teďka mě to napadlo, že teď vám to říkám, že já to budu ještě zpracovávat, jo? To... Ale je to... Je... Vlastně já, když jsem doma sama, tak já jsem schopná si udělat dvoufázový trénink, ještě jít s Frey, ještě jít s pejskama, ještě se protáhnout, ještě si zameditovat, fakt se o sebe postarat. Samozřejmě tím, že nemusím reagovat na někoho jiného, tak na to i mi mám prostor, že jo? A jo, když je to víkend, tak to se snažím moc nepracovat, tak to je potom o to jednodušší. Ale já hlavně vím, že já, když budu chtít jít v 8 spát, tak já jdu spát. Já vím, že když si řeknu večer si dám jenom lehký salát, tak si dám lehký salát a nikdo mi tam neotevře vedle bramburky, viď? Nikdo neřekne, tak ale já měl dneska den. Tak to ne, to já chci pivo. Ježiš máčko, když si chtěl pivo, tak já si dám taky. A protože já to dělám a ty mu taky, tak samozřejmě my takové, jako, jo, tohle, co jsme zrovna vytáhli nedávno jako téma, když jsem říkala, pojďme si už během toho dne říkat, jak nám je, jak se cítíme, aby jsme nebyli překvapení, že jeden si plánuje večer plný zdravý rutiny a brzkýho usnutí a druhej se těší na to, jak prostě večer si koupí tu Nutellu, pošle to tam všechno, pustí si ten Netflix, jo? A teď jsou tam dva najednou lidi, kteří to mají úplně jinak. Přitom my to máme principálně stejně, oba dva chceme cvičit, Maty teda aspoň cvičí, a ne. Jo, ale oba dva máme takovouhle, co se tý životosprávy týče, tak stejnou představu. A oba dva se odměňujeme, nebo trestáme, to právě nevím, tím, že porušíme tu zdravou rutinu. Takže aby mi nic nenarušilo, protože já neumím říct ne,
já neumím říct. Ale já teďka jsem dneska fakt cvičá hodně, teďka týden jsem cvičá hodně. Já potřebuju opravdu o víkendu nejít na procházku, jako na nějakou túru nebo něco a tak zvládnu Frey. Možná si s ní půjdu jenom prostě na halu kopat, nebo když tam hodně běhám teda. Jo, nebo něco jednoduchého, já to neumím říct a přitom mi to nikdo nezakazuje. A to, jak jsem vám nahrávala to video o té novince, tak to bylo přesně o tom, že já jsem těm rodičům, já jsem třeba mohla přijít dřív, koukám lesní jahody, ty ještě nebudou, ty budou až tak v červnu. A říct těm rodičům, co vlastně cítím, jak se cítím, v jaký roli se s nima cítím vlastně. A dřív se to nedalo říct prostě, nedalo, mě to ani nenapadlo, prostě to nepřipadalo v úvahu, že bych jako řekla, mami, tati, já se takhle cítím, to prostě neměne. A přitom mně to přijde úplně směšný, jakože absurdní, že já nebudu přece říkat rodičům, jak se cítím. Ale nemám pocit, že bych někdy jim to řekla a oni mi řekli, ne, ty nám vůbec neříkej, jak se cítíš, to nás vůbec nezajímá. To se nestalo, ale nějak jsem měla ten pocit, nevím proč. A myslím si, že jsem se ho já udělala ve své hlavě, tak jak si prostě děláme všichni bubáky, že já nevím, jak jste to měli z postelí vy, ale pod mojí postelí jistě bubák byl, pakliže bych měla odkrytou nohu z podpeřiny, že jo. Takže takovýhle bubáky jsem si udělala. No. A možná i mezi ty bubáky právě patří to, že když budu viděna u toho, jak cvičím, že já ještě ke všemu nemám ráda, když se na mě někdo kouká, jak cvičím, jako někdo, jako Maty třeba, nebo někdo, kdo mě zná, jako před rodičem, abych necvičila to. Proto já, jako, když jsem byla třeba s mamkou, tak jsem šla, já nevím, v 6 ráno, v 5 ráno, prostě kdy ona opravdu spala, já jsem věděla, že mě nemůže překvapit. A přitom jako, nevím, co by se stalo, ale nějak mám pocit, že jakoby, nevím, nějaký tam mám blok, tomuhle ještě úplně nerozumím, proč mi to vadí, ale co jsem zjistila, že mě vlastně jde dobře cvičit, když jsem sama, protože vím, že já si pak dopřeju všechno, co potřebuju. A když sama nejsem, tak neumím říct, co potřebuju. Já se odpojím od sebe a ani tím nepřemýšlím, že bych jako něco, jako cítím, že jsem unavená, i to třeba řeknu, ale nic se s tím dál neděje. A strach z toho, že se nevyspím, je můj velký strach. Mnozí z vás jste sportovci, nebo bývalí sportovci, nebo jste teďka aktuálně, je vám nás a ještě opravdu děláte všechny možné sporty a těšíte se na tu profesionální úroveň, nebo už na ní jste, tak víte, jaký to je dělat profesionální sport na vysoké úrovni. A teď já takovýhle dělala dva, že jo, basket a koně, dlouhou dobu. A potom teda koně už úplně. A já si pamatuju, že jsem měla furt hlad. A furt jsem byla unavená. Ale to neznamenalo, že by se nejelo na závody, to neznamenalo, že bych nevstala ve 3 ráno, to neznamenalo, víš, jakože to tak prostě bylo, jako by mě nenapadlo, že by to mohl být nějaký problém. A on to nebyl problém v té době, nebo tak jsem to vnímala. Ale dneska to problém je, že mám pocit, jakmile začne to tělo vlastně vydávat tu fyzickou aktivitu, tu opravdu, že jako fakt maká a má jako zabrat ještě, že už nemůže, ale ještě musí zabrat, tak ve mně se spojí nějaký synapse a to moje tělo udělá. Konec, musí píchnout koleno nebo něco, protože my pak zase nebudeme spát hrozně dlouho. Ona nám to nějak nezařídí, to spaní, nebo to jídlo. A z tohohle já jsem úplně, vůbec mě to nenapadlo. Doteďka jsem si myslela, že necvičím, protože si to neumím zorganizovat, nebo že tahle věc, tamta věc, tahle událost, tamta událost. Nebo že mi to někdo naruší, že někdo přijede a teď je to blbý, že jo, tak jako potřebuješ být opravdu odpočatá na tu návštěvu, aby si neřekla ve 10, že jdeš spát a tak, ale přitom naučit se dělat nějaký, mít nějaký time management a energetický management, i když provozuješ nějaký základní cvičení, tak to přece není nic. Jako žádný raketový inženýrství a zase mi to trvalo jako docela dlouho, no. A jako už na to přišla, jak vám to říkám, ať to víte, poněvadž doteďka mě to nenapadlo. Doteďka jsem to svalovala, tu vinu na sebe, že jsem líná, že jsem budíš k ničemu, no a tak aspoň pracuju. Jo, jakože furt jsem jako házela, tak když teda nejsem, terapeutka mi jednou řekla, že abych se nechovala tak, že když jsem si myslela, že nejsem dobrá vnučka, tak abych byla aspoň o to lepší dcera. A v tomhle tom módu člověk může fungovat. Když teda nejsem dobrá kamarádka, ať jsem aspoň dobrá manželka, o to lepší, nebo když nejsem dobrá, jako to, což neznamená, že jsem byla špatná vnučka a neznamená to, že jsem dobrá dcera. Znamená to jenom to, že
když se mi to tady nepovedlo, tak zaberu o to víc někde jinde. A čím víc já necvičím, tím víc já pracuju. A jsem pašák, že jo? Protože to je přece reálná hodnota, to je vidět za mnou. To jsou konkrétní čísla. Ale když vážíš od svých 12, 13, 65 kilo, je ti 34, tu máš furt to jedno číslo, o kterou co jde, tak nějak kalhoty i rejtky mu taky tak nějak stejný. Ono to vypadá jako jinak, ta moje postava v tom oblečení, než vypadávala dřív. Ten pocit vevnitř je jiný, hodně jiný. Ale to nikdo nevidí přece, že? My chodíme s našema emocema, naše emoce se dají přečíst až ve chvíli, kdy děláme nějakou reakci. My můžeme jít a usmívat se a zuřit vnitřně. My, dokud prostě nepromluvíme, tak ten druhý, když bude empatický, i kdyby nás v životě neviděl, může říct, se usmívat, jo, ale je fakt nějaký naštvaný, to je nebezpečný třeba. A já mám hroznou radost pokaždý, když něco objevím v té mlze toho podvědomí, proto jsem vám to šla říct, doufám, že vám to trochu pomohlo, protože mám pocit, že by to možná bylo na celý díl podcastu, ale na to teďka nemám kapacitu. Budu se snažit nějak sestříhat, ale zase na druhou stranu jsme v lese, je to tady příjemný, do toho řvou ptáci. Prostě pojďte, možná jsem měla na začátku říct, pojďte se mnou na procházku a pak si to puste, protože tenhle ten klip bude dlouhej. Co Zarinko, ty necvičíš z jakého důvodu? Máš pocit, že tě nenecháme spinkat? Ty toho máš taky hodně na práci, viď? Duda, dudáka, Zarisku, jak to chodíš? Zarinko, no. Zarinko, pojď mi ukázat, pojď hezky, a ne mimochodem, pojď. A hezky, ne mimochod, to je zase mimochod, zlatíčko, to by se takhle střídej ty pacičky úplně, to máš špatně. Rozárka už je tamhle daleko, viď? Šprťolka, tak běž. No, hodná, že? No, a hezky, poklusem jako koník. Jo, hezky jako koní. A jdeme, ťapi, volno. Ne, zase mimochod. Ahoj, ty krásná. Ahoj, zlaťulko. Ahoj. Ty jsi úplně čistěnka, ty jsi si ani nehajnula. Krásný dobrý den. Řekni krásný dobrý den. My si jdeme popást, vezmeme vás sebou a taky dneska předěláváme kuchyň, konečně. Takže já jsem akorát byla v Hornbachu, takže mám na sobě takovou tu košili. Nevím, jak vám to ukázat. S těma kytičkama, aby se holčičce samozřejmě líbila. A aby jsem nedělala ostrou Hornbachu, když jedu potom za koněm. Dneska je hrozný vedro, nebo krásný vedro, je 25 stupňů. V Hornbachu jsem sehnala úplně všechno, ale nejdřív musím jít popát holčičku, ale protože jsme včera chodili kopečky a já to teda na svých nohách hodně cítím, tak to dneska nebudeme přehánět, půjdeme jenom na takový dlouhej, táhlej kopec, protože včera jsme chodili jako prudký kopce nahoru dolů. Tak dneska půjdeme jeden delší, co je takový mírnější, více táhne, aby jsme se trošku hejbli a já potom budu dřepovat teda u úpravy kuchyně, u předělávání kuchyně. A chtěla jsem vám hrozně moc poděkovat za krásné zprávy a komentáře k tomu videu o té novince. Psali nám moc hezky, viď, Ferdži? Ano, samozřejmě, my vám objevili, vám s Ferdžinkou děkujeme. Je to od vás moc, vlastně, oni vás musí respektovat, to je základ, jo, jakoby. Jo, protože já se mi tam dá dobrou, počkej, to hned to bude, ale teď to právě ještě musí, ještě ne. Teď ještě ne, hodna. Ještě ne, zlatíčko, ještě ne. Tak, za chvilinku to bude. Takže jsme vám chtěli obě dvě poděkovat za vaše gratulace a přání. Moc toho vážím, moc krát děkuju. Mám z toho radost a těším se moc, co nás čeká. Teďka nás čeká procházka, viď? Potom nás čeká svačinka, viď? A potom jdeme dělat tu kuchyň. Chceš nám pomoct, Ferdži? Nebo to necháš, když tak na Matým a na mě? Já vám na to vypláznu jazyk. Dobře, zlatíčko. Dobře. Jak je ctěná libost? Veličenstvo? Ano, veličenstvo. Jdeme na to.
Referdi, jdu se na tebe podívat koníci. Asi normálně se je podvolí. Ano, ano, řekni jim, pojďte za mnou. Já se vždycky bojím dávat tady tu kuklu. Pojď ne, prostě bobek, no. Už jsme ho včera viděli. To mi přijde, že to nemůžu úplně vidět. Ale když jdeme dneska jenom tak porovným, tak... Tak se tolik nebojím. Já jsem Moucha CC a Frej je včelař. Jsme dvojka. Tak jsem zpátky od klizny, tady je totální výbuch, takže tohle je jediný zákutí, kde můžu natáčet. A pustili jsme se do toho. Maty teďka zapíchal špejle do tohohle polystyrénu, co jsem přivezla. A vlastně už včera sundal všechny ty úchytky a dali jsme je odmáčet přes noc i a potom jsem je vydrbala, aby byly úplně vyčištěný, co nejvíc to jde, aby prostě odmastnoty a tak, aby to na nich potom pěkně drželo. Takže takhle to hezky. Tam zapíchal prostě špejle, na to zapíchal ty úchytky, protože ty úchytky mají vždycky tady ty dírky v sobě, na to se nasazuje tohle a tohle, šroubek a šup s tím do toho šuplíku, že do těch dvířek, takže teďka to celý odnese ven a tam to stříkne na tu černou. Dobrý, máš to? Beru spray? Pamětám, když na kačáku vyskal se. Tak zatímco Maty vytváří umění a sprejuje, tak můj úkol je umýt všechny šuplíky, všechny police, celou kuchyni. Já jsem dneska neměla vůbec plánu natáčet, ale tohle je láska. Tohle je pro mě láska. Samozřejmě ten aparel tady, to je taky láska. Tak trochu, víš, kam jsi zase šla s tím, prosím tě, s tou dečkou? Kam jsi, tohle je taky láska, tohlečto. Tohle je taky láska, tohlečto, já tě umučím. Miluju tě, miluju. Brc. Ten aparel vedle toho si nebudeme všímat, to není pro mě. Ale co je pro mě, tak je tohleto bezlaktózový plnotučný mlíko, který mi tady maminka, rodiče připravili, protože věděli, že přijedu. A to je pro mě
To jsou slova lásky, úplně jsem dojatá, normálně jako jo. To je úplně poprvé, co tady mám bezlaktózový plnotučný mlíko připravený, abych až přijedu, tak aby jsem si tady mohla dát kávu, jak já ji mám ráda. A přestože jsem vůbec teda nebyla připravená vám něco dneska natáčet, protože jsem zase v týdnu periody opět. A zvládala jsem to krásně, až jsem jako úplně si říkala, to je až jako zajímavý, že se vám i pochlubím, co všechno jsem udělala pro to, aby to bylo dobrý. Jenže včera jsem byla bohužel v kopcích běhat a s Frey a prostě jsem to úplně přehnala, jak jsem se cítila dobře. Prostě neponaučitelná, takže mi je dneska teda opravdu špatně, mám teďka v sobě dva prášky už proti bolesti, což je pro mě jako strop, když já si vezmu prášek na bolest a když si vezmu dva, tak to bylo jenom proto, že jsem se bála, že musela jsem si zastavit a nemohla jsem řídit dál, jako jak mi bylo špatně. A tady druhá přikrývka. Ahoj. Máš kabátek krásný. Ale už jsem se musela za těma šmrdělkama, nebyla jsem u nich teďka celý týden skoro, víš? Skoro celý týden, i když teďka Zarinka k tomu něco asi bude chtít něco říct, ne. I když na YouTube to vypadá, že jsem s nima vlastně furt, tak tomu tak není. No a protože mě bolí břicho, tak už jsem potřebovala se s nima pomazlit. Maty je pryč, takže jsem říkala, ne, já určitě nebudu spát dneska doma sama. Potřebuju někoho, ke komu se přitulit, tak si vezmu tyhle ty volizovatě, víš? Jo. Zarinko, jsi utrápená? Máš pohublýho dudáka, koukám. Tady mu leží nějaký plyšový zarysku. Co zarysku? Ale. Čup. Aha. Ale to chce vzít. No já vím, že jste rádi, že jsem tady, tak já jsem taky ráda, že jsem tady. A proč vám to nahrávám, ne? Že byste očekávala, že mě budete teďka zvát na kávu a budete mi pořizovat kvůli tomu bezlaktózový plnotučný mlíko. Ale za prvý, že jsem teda přešla z polotučního na plnotučný, protože jsem slyšela, že polotučný je fakt špatně. Velký špatný, i když je to, že oříškový mlíka jsou špatně dokonce, že je lepší, že když už tak si udělat doma, a jednak, že jsou teda předražený, to víme, a nebo, že ty chceš pustit, no tak já tě pustím. Tak, ať já hodný, přijďte zas. Takže jednak jsou drahý a jednak, jak tam čumí, to zkontrolujeme to a hned přijdem zase zpátky, protože nám tam bude zima, podívej, jak je naježená, jo. Stěji je zima, ale musí udělat kolečko, že jo? Protože teďka měla kostičku, tak asi 15 minut. Já hned jak přijedu, tak jim vždycky něco nadpůl, jako nějaký pišku, tak nějakou kostičku. No, takže nejenže jsou ty mlíka předražený, ale že prej se do nich dávají špatné věci, prostě nekvalitní věci. Takže už z oříškových mlík do šejků jsem upustila, což se líbí mojí peněžence. A přešla jsem teda na to plnotučný a budu zkoušet, až se moje pleť nějak zpamatuje, protože tohle je teda opravdu šílenost. Nebo už to, jako znám horší, jo? Už jsem to mývala i horší, ale jakoby nejsem zvyklá teďka na to a už jsem byla taková zvyklá, že nemám prostě ty kamarády všechny možný, no a už. Já jsem zvyklá, že už mám tu pleť prostě lepší a nevím, jestli za to nemůžou nějaký produkty, takže nejdřív chci vyřadit ty produkty a potom teprve zkusit, jestli ta laktóza mi furt vadí nebo ne. A nedávno jsem se bavila s rodičema právě o tom, že vlastně bych chtěla, aby jsme si... Ptala jsem se jich na to, co pro ně znamená láska, co je to pro ně vyjádření lásky. Já jsem říkala, že třeba pro mě je to například to, že bych tady měla jednou... Protože dřív oni rodiče vůbec mlíko nepoužívají, ani jako ho nepijou, ani do vaření mamka ho nepoužívá. Snaží se tomu vyhýbat, takže tady nebejvá mlíko. A když jsem jezdila k babičce, tak máma říkala, to je prostě na prd, že tam je vždycky jenom smetana. Oni kvůli nám kupují smetanu. Proč nekoupí, tady když už teda kupují, tak proč nekoupí to mlíko? To dřív ještě pila mlíko. No, potom už mlíko vůbec nepila. A já jsem říkala, že pro mě je třeba hrozně příjemný nemuset myslet na to, že jo, jedu k rodičům, musím si vzít svoje mlíko. 14 dní na to, bum, je tady bezlaktozový mlíko. Tak jenom
To říkám proto, že to je za prvý hezký, chci to mít jako vzpomínku pro sebe uložený, a za druhý, že to chci vám sdílet, že možná tak jezdit, jakoby já si pamatuju, když jsem, že měla babičky, tak to, tak babička vyjadřila. Já jsem, že se, jako já byla úplně čistá, ale jo, byla úplně čistá. Já jsem byla čistá. Kde seš? Dudáš. Babička vyjadřovala lásku jídlem, ale jídlem, který já jsem nejedla. Nebo jakoby jedla, ale nechtěla jsem ho jíst. Knedlíky, smažený věci a tohleto. A mimořádně, minimálně nějak jo, ale když jsem to měla jíst jakoby každý den, a teď ona se samozřejmě nazlobila, když bych řekla, že ne, že si dám salát nebo polívku nebo něco lehkého, tak úplně, no tak to je prostě praštěla by s hrncem, jo, že to jako nepřipadalo k tomu. No, takže jedna věc je, jakým způsobem lásku dáváme, a druhá věc, jakým způsobem lásku rozdáváme. A teda, jakým způsobem lásku rozdáváme, zase zkušel jsem se na to dneska nevybodla, viď? No, já to nemůžu poslouchat, ty nesmysly, co meleš. Já z toho zahryznu toho medvěda plyšovýho. Chtěla jsem říct, že je něco jiného, jakým způsobem lásku dáváme a jakým způsobem ji přijímáme. Co to pro nás znamená, jo? Že úplně takový typický příklad, co mě napadá, je, že si koupíš na Vánoce nebo na svátek, na narozeniny dárek nějaký třeba kamarádce, který chceš sama, ale nevíš, jestli ona ho chce. Tak jestli to znáte, tak jste v mém týmu, protože já jsem se dřív jako nebyla schopna nějak zeptat a bavit se o těchto těch věcech, co vlastně člověk považuje za lásku a co je pro něj důležitý. Jsem asi nějak věděla, ale takový to, co dát, jaký, protože chceme potěšit lidi, co máme rádi, a tady Rozára tam zase vyje, tak dobřeme. Chceme potěšit lidi i zvířátka, který máme rádi, ale kolikrát třeba nevíme, jakou maličkostí, jakou drobností. To, že tady pro ně jsme a povídáme se s nima, třeba jsme tu pro ně k dispozici, vyslechneme je, jsme opravdu přítomný, když s nima jsme a nejsme třeba na telefonu, tak to je taková samozřejmost, bych řekla už, že to jakoby všichni vnímáme. Ale jakoby tyhle ty detaily, typu mlíko, to je pro mě úplně... Pff. Teďka jsem nejoblíbenější dítě na světě, nejhodnější dcera, si připadám. A jak se jako chceš napít, proč ho koupíš toho medvídka? Zarko, to opravdu... No, tak teď bude mokrej celý, že jo? Teď máš mokrou hračku. Podívej. To jsi chtěla? Potřebovala vyprat medvídek? Super. Tak už jsem doma. V první řadě, ještě než vám to úplně ukážu, jsem vám chtěla vyjádřit veliké díky za podporu a důvěru, kterou jste ve mě vložili, že to jako nějak zvládnu. A jak jste si mohli všimnout, tak jsem to vůbec nedělala já, ale dělala to celý Maty. A já jsem pomáhala, akorát jsem prostě uklízela. Takže jdeme na to. Nechávala jsem si cvíbl, jestli vám to nemáčko, mě ne, je mě nějak dneska horko, takže budu pravděpodobně rozpálená z té kuchyně. Podívej, jak to vypadá. Možná, že tady z toho uhlu to bude lepší. No to je boží, ani není vidět moc tady z ty předěly, ale je mi to úplně jedno, protože když sem prostě přijdeš do toho bytu, tak vidíš, máš nějakou kuchyň. Co? Ještě jsem přemýšlela, jestli to teda polepit i ty strany, jo, těch skříní a jak udělat tuhle tu desku, protože vidíš, že tam je to rozbitý, obzvlášť jak jsem to měla, tak to jsem to zničila úplně. Já když meju, tak jdou prostě dolů zdi. A takhle to vypadá na tom umělém světle, když to zhasnu. To možná vypadá líp, no tady není vidět, nejlíp to bude asi vidět tady, podle mýho. Asi takhle. Ten spray černý je úplně krásně matný, takže to vypadá to hodobožově. Hodobožově to vypadá. A tady to teďka nainstaluju. Maty není doma, takže to chci trošku tak jako ještě tady poklidit a připravit, až přijede, tak to nějak prostřít stůl. Ale prosím vás, jestli jste si všimli, tak tohle je náš nový ananas. Ne, že by ten starý měl nějaký problém. Ale tenhle Maty mu udělal kamaráda. Tenhle ten ananas má sloužit jako parťák pro ananas, který už máme, takže si myslím, že až tenhle ten vyroste, tak my budeme bydlet asi v kočárkárně, protože ten obří, velký, co máme rok, ho, nebo půl roku, tak bydlí na balkóně a teďka půlka balkónu ananas, že jo? No. Tak co ty? Jak to vidíš?
Zapustíš něco nebo vyprdneš si na to? Teďka je v banánové vodě, tuším. Jestli chcete vědět více o pěstování ananasu, tak stačí mi napsat do komentáře. Já se profesionála Matyho zeptám, jestli by se mu nechtěl natočit epizodu nějakého podcastu, co se ananasu týče zbyly, jak vypěstovat, ale furt nám nedává ananas. Furt z toho nic jako nejde. Jenom listy. Jenom prostor zabírá. To už by jako mohlo z něj něco vypadnout. Já bych žrala. Tak co na ní říkáte? Líbí se vám to? Mně se to teda hrozně líbí. Jako oproti tomu, co bylo předtím, to je úplně skvělý. Takže z toho mám velkou radost. Tak já to tady jdu teďka dát sem nový ubrus. Úplně a jiný nový ubrus. A taky vám děkuju za zprávy. A samozřejmě nějakých pár komentářů, ale hlavně za ty zprávy. Pište mi to do komentáře, my se tady potom s Martinem bavíme, že tady jako... Když to napíšete do komentáře, tak já to uvidím rychleji. Když to napíšete do zprávy, tak je možno, že to neuvidím. Je tady varianta taky taková, hrozí, že to neuvidím nikdy. Tak, vybrala jsem takovýhle ubrus. Už trošku jednodušší, už ne nějaký moc extra velký kytky, ale to neznamená, že bych extra velký kytky jako úplně zazdila, dala jim s bohem. Ale spíš, že se to teďka k té zelený hodí víc, ale pořád jsem ještě nechtěla jít do té čistě lněný shadow béžový barvy, co mám ten běhoun a i ten čtvercový ubrus. Protože přeci jen je pořád jaro, pořád je to ještě trošku rozkvetlý, tak bych chtěla, aby ty kytičky tady byly taky. Jo, teď jsem to nedořekla zase. Takže vám děkuju moc za zprávy, že se vám líbí, že chcete outfity. Takže budou outfity, budou. To není samo sebou žádný problém. A že chcete udělat seriál s Barčou v kuchyni, jo, tak je příliš nová teďka ta kuchyň. Já bych se toho vůbec nebála, já myslím, že je potřeba jí trošku... Takže jsem to poškrábala hnedka, jak já dávám. Rozbila jsem jeden talíř, jsem rozbila jenom, když jsem vyndávala z myčky ještě do mě, jo. Protože vyndávám prostě hrozně rychle z té myčky. A když dávám do myčky, to tam spíš jako hážu jak frisbee, jo. Takže to je u mě trošku problém, že já jsem nebezpečná v té kuchyni nejen když vařím, ale i když jakoby uklízím. Ale když se tady tak podíváme a porozhlídneme, tak nám to připadá tady jako až příliš, si myslím, čisté. Což čistý, tak já to uklidím, že jo. Ale jako, že to je všechno takový jako opravený mi přijde. Jak se tady nic neodlepuje, víš, a neodchlipuje. No tak děláme nějaký... Mohli bychom spolu uvařit ten kanadský recept, který já budu vařit dneska, Maty, až se vrátí, to je dobrý. To funguje, to je taková moje jistota. Že to je barevný a jemu se to líbí, že... Tam má protein, mně se to líbí, že tam mám sýr a ne maso. Takže to je taková tutovka. A když si přejete seriál Vaříme s Barunkou, tak budeme vařit s Barunkou, nevím. To je okolo musím umět. No, tak nejtěžší na tom bylo, jestli jste si všimli, tak vlastně Matěj jenom strhal tu tapetu, co tam byla předtím, protože to bylo nějak, jako bylo to, myslím, nevím jak, jo, nesehnala jsem to třeba v IKEA nebo tak, takovýhle ty, co se týče těch uchytek, tak jsem to neviděla, jakoby tady z tu konstrukci, že nevím, jestli to je od nějakého truhláře nebo od koho, pravděpodobně od truhláře, protože to, co se odehrává v těch krajích, tam je prostě digestor. Tak kuchyň má fakt některé chyby úplně hrozný, že vývod z digestoře vede jenom tak do zdí, není to napojený, jako jo. A podobné věci. Bohužel tady se asi rozbilo nějaký vedení, tady je světlo, takže to my jak se bojíme do té elektriky zasahovat, tak tady se nesvítí, ale bylo by to mnohem hezčí, si myslím, a i užitečnější. Všude jsem vždycky měla světlo na linku přímo, a tak to mi chybí. To bych ještě tady fakt potřebovala vidět. Zvažuju, že polepíme i lednici. Co jsem to říkala? No, takže strhal tu odchlíplou,
tapetu, vyčistili jsme samozřejmě ty skřínky, aby potom jakákoliv, jakýkoliv drobek by bylo vidět, jo, takže on opravdu, i když se mu tam něco naneslo, třeba co bylo už na té tapetě, tak zase to vodem dál jako fakt byl precizní v tomhle tom, aby to bylo krásně hladký. Je to fakt krásně udělaný, fakt je moc šikovný na to, že to nikdy nedělal ještě ke všemu. Jako, a ani ne na to, že to nikdy nedělal, prostě fakt je to super udělaný, mám z toho hroznou radost. Uděláme velkou radost. A uděláme velkou radost. On říkal, až tady bude vymalováno, uděláme kuchyň. A já to pojď tu kuchyň udělat, já ji chci. Já budu vařit teďka na YouTube. Dělám se srandu. Jakoby fakt je to pro mě jakoby... Přišlo mi, že to bude jako za den hotový. No dělali jsme to 5 dní, protože samozřejmě u toho jako neděláš to od rána do večera, u toho jsme pracovali a tak. Takže to teda chvilku trvalo. Ale v podstatě nejtěžší na tom bylo zvohýbat ty rohy, jo? Vohnout ty rohy, tak naříznout to a vlastně vohnout, nahříval to tím fénem, aby to hezky se zatáhlo. To byl jako dobrý tip, si myslím, no a potom už to lepil, tak jako první skřínku lepil dlouho, no ale pak už, jak v tom měl cvik, tak teďka by podle mě, kdyby to měl dělat celý znova, tak to udělal za ten den, protože už ví přesně co a jak. Takže si myslím, že je nejdůležitější jakoby chytit ten grif, jo, vzít si třeba jako první nějakou zkušební a zkoušet si to na tom zkrátka. No, první brzda byla to, že jsme dojeli tady do blízkého Hornbachu a tam byla vyprodaná. Kdo jste si udělal zelenou kuchyň? No, úplně vyprodaná. To tam měli 3 role, když jsem tam byla poprvé, takže byla úplně vyprodaná. Naštěstí teda se, protože jsme tady měli ten jeden šuplík, že jo, na zkoušku nalepený, no. Takže naštěstí jsme to sehnali v jiném Hornbachu. A určitě je dobrý i zmínit to, že jsme to vlastně špatně spočítali, takže jsme museli jet ještě potom jednou do nakoupit a zároveň jsem říkala, pojďme toho koupit ještě trochu víc, protože může se někde něco stát, jo, někde něco odlepí nebo něco, tak ať máme tu stejnou barvu jakoby do zásoby, když by bylo potřeba, že to máme taky, no. A mám z toho radost. Nikdy bych si nemyslela, jako je vidět, jak já hrozně dospívám, že bych si nikdy nemyslela, že budu takhle spokojená v paneláku tady s polepenou kuchyní, jakože to není od toho nejlepšího prostě nějakého designéra nebo co. No krásně právě. Úplně wonderbar. Ano, ano. A i právě to, jak já to mám v tom Benešově zorganizovaný, že jo? Že teďka, když bych tam jela, tak tam nepojedu s 10 krásnýma taškama, no. Matej mi do toho zavolal. No každopádně jsem chtěla říct, že by mě nenapadlo, že budu takhle jako happy z polepený kuchyně v bytě. Paneláku. Já mám ráda uklizeno, mám ráda všechno perfektní, precizní. Fakt si na to docela potrpení. A je to moje přirozenost a myslím, a ani se toho asi nechci úplně zbavovat. Ale chci být víc v klidu a víc relax, když to není všechno perfektní a dokonalý, protože to je hrozný nárok, že jo, na to. No, takže ruku v ruce s tím přichází i moje příprava na výročí. Mi došlo, že jsem si koupila nějaký mražený ovoce. Já jsem ho nechala v tašce. To jsou nějaký recepty po babičce. Jakože... Jako já vím, tohle je prostě rodinný dědictví tady to, jo. Ale já... Třeba se do toho někdy pustím, abych jako chtěla, ale nějak... Teď mám zase tu potřebu toho ostrůvku, abych viděla do kuchyně, protože mi přijde, že pak se tady jako zavřu za ty dveře, které se nezavírají, protože nemají dveře. Je tady jenom díra. Ale prostě je to takový... Asi odvezla jsem, dokonce jsem odvezla i zástěry, jak vidíte, tam nic nevisí, s tím, že budu teda spíš vařit v tom Benešově těch rodičů a pect. No ale než mi ještě zavolal ten Maty, tak jsem vám chtěla říct, že se budu připravovat na výročí s váma a že jste si možná všimli toho, že vypadám jinak a že nemám řasy a že jsem nebyla dlouho na botoxu, ani výplních, ani profilu, ani na žádný kosmetice, na kterou jsem teda stejně moc nechodila, ale na žádných takovýchhle procedurách, protože si chci zkusit, jak se sama se sebou cítím, když jsem takhle.
Ne, že bych se o sebe nechtěla starat a že bych chtěla být nějaká lesní žena, která prostě nenosí melíry a to, ale třeba právě i ty melíry mám jenom vepředu, jenom abych si připadala trochu, a jinak zbytek hlavy vůbec. Prostě nechávám ty vlasy růst, odpočívat a na výročí si hlavu celou zmelíruju. A pak bych chtěla zkusit zase prostě aspoň do těch Vánoc ne. A chtěla bych se vidět, jaká jako doopravdy jsem. A nemyslím tím, že je špatně jít na botox. Já mám jenom prostě ráda věci, když jsou tak, jak mají být. Jo. Takže mně přijde, že já mám být nějak jinak. Že nebudeme se opírat. Dobře, nebudeme se opírat. Ne, že já bych měla být nějak jinak, ale že bych možná měla následovat ten trend toho, jak jsem žena v Praze, takže sem se nehodí přece něco takového, co mám na sobě, že jo? Takhle nikdo nechodí oblečený, že by si vzal kytko na vesnici, jo? Jo? Za Prahou, jo? Ale v Praze to je zvláštní, ne? To je divný. Přijde mi, že nikdo z mých vrstevníků nemá vrásky. Jo, je to teda hodně kvůli cukru, které já do sebe cpu a celý život jsem cpala. O tom vám povím, protože to je teda velký špatný, když začínáte jídlo něčím jiným než zeleninou, že si nemáte dát zeleninu nakonec. A že když dezert, tak klidně, ale až po tom jídle a ne předtím, aby jako se to souvezlo s tím, aby ta krev nebyla celá zalitá tou glukózou, nebo já se teďka se vyjadřu jako úplný. Vím, že hodně cukru a cukru i v ovoci, jako to je jedno, jaký cukr to je v podstatě, ale že já jsem hodně na cukru, já jako jedu na cukrech, já prostě sladký úplně zbožňu, jako viz video prbíňáky s grankem a kulatý knedlíky s tvarohem a tunou cukru. Tak takhle já jako jsem jedla dlouho a celý život a taky jsem měla hodně pohybu, tak to nebylo vidět na té postavě, tak jsem si myslela, že to vůbec nevadí. No ale zjistila jsem, že tady mám opravdu dost vrásek. Za prvý já se teda furt směju, jako hodně se směju a to mě nevadí. Za druhý jsem světloplachá, takže já fakt furt přivírám oči a furt jako mžourám. I tady teďka v bytě, jako já bych si vzala sluneční brejle, jo? Protože moje oči prostě reagují na světlo, jako fakt jsem světloplachá, tak se to říká. No a za další do sebe celoživotně cpu si myslím víc cukru než průměrný člověk. A to taky způsobuje ty vrásky. Takže jsem si říkala, dobrý, tak já změním tu stravu a budu si to svoje mlsání hlídat ne, co se kalorií týče, co se počtu kalorií týče, ale co se týče toho, jak mi vylítne cukr a zase začne klesat. Protože ono nevadí, že vylítne, tam vadí, že klesá. A chci se o tom trošku ještě si to nastudovat, dozvědět se víc, ale my vlastně pokud si udržíme tak nějak zhruba, že to vždycky to jde nahoru dolů, najíš se a zase to jde dolů, najíš se a zase to jde dolů, tak když to člověk udržuje tak nějak nějaký jen tak lehký vlně, tak to vůbec nevadí a je to v pořádku a takhle je zdravý, takhle prosperuje. Ale není možný mít za cíl dlouhověkost, což mám, a zároveň to tělo vystavovat těm náhlým stavům, tohle toho efektu, když ti prostě vlítne ten cukr. No, někdo, kdo tomu třeba z vás rozumí víc, tak budu ráda, že nám o tom něco řeknete, když nás opravíte, ale například jsem zjistila, že kalorie není vůbec nutno počítat, že to je vlastně v podstatě úplně zbytečný. Ne, že bych je nějak počítala, ale tak občas jsem se koukla, aha, tak to je tolik kalorií, tak jo, tak jo. A přitom je důležitější daleko víc to složení než kalorie jako taková, než ten počet tohohle z toho, že kalorie se měří tak, že to dají do nějaký krabice tu věc a jako zapálej to a změří se, o kolik více ohřálo prostředí okolo nebo něco takového, jo. Tak já úplně jsem si říkala, tak dobrý, tak to je úplně jedno, že jo, kolik kalorií, jakoby v ten moment, já už se jako vůbec neorientuju. Jakože hrozně moc si tak říkám, že čím víc, i ten Oura Ring, jak jsem si chtěla pořídit, tak si říkám, čím víc já se budu spolíhat na ty technologie a na ty věci, které jsou jako novinka a to, tohle vám hrozně pomůže, takže o to rychleji ztrácím spojení sama se sebou. A přijde mi, že teď vypadáme krabice. Vypadáme krabice, půjdeme jinam. Takže čím víc my se budeme spolíhat na ty vnější technologie, vnější ukazatele, ještě rozsvítím, tím rychleji ztratíme spojení sami se sebou. A i právě proto já si teďka procházím takovouhle jako očistou, že
se moc nemaluju, že pupínky, co mi vyskákaly, už nemám, mám na to super krém, ukážu vám jaký, ale ještě musím mu dát prostě třeba týden, jo, nechci vám říct, doufám, že mi teda pomohl on, taky mi asi změna jídelníčku pomohla, taky mi pomohlo asi to, že už mám po periodě, takže téměř, takže jakoby to taky určitě bude hrát svoji roli, ale jsem fakt teďka v úplně nejvíc zjišťovací fázi svýho snad života, protože čím, každý den já se něco novýho dovím a každý den se něco naučím a chci to otestovat a ne, že by jedno popřelo druhý, ale vlastně si říkám, ty ale má to smysl dělat tohle, když vlastně jsem nezačala dělat tamto, jo, že třeba teďka s tím cukrem, já mám pocit, že já jím jako hodně saláty a že tý zeleniny opravdu s ním hodně, hodně. No jo, ale je možný, že já nesním třeba syrovou zeleninu, nebo neochucenou tím cukrem, neskaramelizovanou třeba v troubě, nebo nějaký to balsamico krémový, jo, si do toho dávám a tak, tak je možný, že díky tomu mi vylítává ten cukr stejně a tím pádem to moje tělo zažívá tady ty šoky, toho náhlého potom rychlého pádu a mám ty chutě zase na něco, jo, nebo jsem spíš taková, já i ty chutě si umím jako disciplinovaně odepřít. Ale to není o tom, že já mám disciplínu, tak já si to odepřu, ale je to o tom, že já jsem už nějak na něco naučená. Ale ty naše chutě, kterými máme na to sladký nebo na něco, tak to nám vysílá mozek a to není vůbec v naší moci. To není vůbec v naší kontrole, to je prostě dáno vývojem a okolím, který nám říkalo celou dobu, měli byste, že jako zdraví věci, to není moc dobrý, tak to bude zdraví, jo, to třeba jako v té mojí generaci takhle je, že až teďka se ukazují věci, které jsou, já jsem z generace, kdy jako kdyby všechno vzniklo, snickersky a takovýhle, víš, že tady ta zprocesovaná strava, ta nebyla dřív. Dřív nebyla, jako naši neměli, ty stály fronty na banány a na mandarinky, jo, takže to jako, aby si koupili snickersku, to vůbec prostě to nebylo. Ani to asi, buď to neexistovalo ani, anebo i kdyby to bylo, tak by si to nemohli dát. No a teďka nějak, jak je všeho dost, tak se začalo říkat, no ale proteinová tyčinka nevadí, to je pro tebe dobrý, to je zdravý. To má jenom 60 kalorií, no tak to je super a přitom to je... Přitom se nikdo nebaví o tom složení, z čeho to je a jak je to vytvořený, jak jsme to vypěstovali. A krásný bylo v tom rozhovoru, že lidi jsou dokonalí, prostě oni jsou opravdu lidi skvělí v pěstování a v nějakém vypěstování něčeho, že z vlka udělali čivavu. Tak to bylo, tak se mi líbilo. Že, takže jakoby tady zase nemáme ovoce. Ale úplně nový kousek zázvoru tentokrát. A kiwi. No. Tak co z toho reálně vidělo přírodu? Já nevím, jestli tohle, já nevím, kde to Maty koupil. Tohle jsem já nekupovala. Ani jedno, ani druhý. Jo, a občas zajedeme na farmářský trh, jo, občas se podíváme někam, ale máš tu jistotu? Byla jsi tam, víš, že jakoby je lepší, fakt si říkám, že bych si chtěla pěstovat to svoje, jenomže zase pak ta hlína je taky už nějaká. Není to jednoduchý, no. Zkrátka, výsledek toho je ten, že bych chtěla vařit a péct a starat se o sebe tak, jak mě moje tělo říká. A ne, že se musím podívat na aplikaci, která mi říká, dneska jste Barbarou špatně spala, takže dneska se budete cítit hrozně. No to máš pravdu, to já se teda cítím hrozně. Že se musíš jako podívat na tu technologii, aby ti řekla, jak ti je, protože to nalhávání si s tou psychosomatikou strašně souvisí a to je to, že to tělo naše nám neustále dává nějaký signály, který my bychom měli vyslyšet a to tělo, když nám vyskočí pupínek, tak to je signál od těla, že máme něco špatně, že se nám něco nepodařilo, že je něco špatně. A my, když si řekneme, který krém na ten pupínek dám, aby zmizel, zkrátka, tak se nebudeme učit o tom těle a nebudeme mu rozumět tomu jeho jazyku. Jestli je mě rozumět jazyku mého kmene. Jo, takže já bych se chtěla vidět, jaká jsem, chtěla bych zjistit, jak se v tom cítím a pak to klidně vylepším, to já zase nemám s botoxem nějaký jako osobní problém, to já se zase ráda dojdu, jo, ale chtěla jsem se vidět, no, chtěla a vidím své oči, víš, jak pod těma řasama nebyly vidět, takže je to fajn, jakoby vůbec...
Řekla bych, že třeba před rokem bych to nezvládla vůbec. Takhle jako blízký záběr, bez botoxu, bych to nezvládla, no. Takže takhle, no. Takže ale příprava na výročí, to je vždycky o takovým tom wow efektu, jo? Že já se jako nemaluju většinou před tím výročím a tak, ale teďka jako to bude, nemaluju a ještě nechodím na ty procedury a ještě si nedělám prostě, já nevím, co všechno možného, ale budu dělat péči o tělo. Mám, a teď, mám technologické produkty nový, který vám chci ukázat, jakože chci si pomoct, ale to tělo si myslím, že na něm je vidět to nejdýl, jo, tím, že dělám třeba různý masáže nebo používám nějaký zábaly, tak tam to trvá, než já se udělám krásnější. Když to jdeš na botox, tak seš hned hotová, že jo. Největší teda pík to má 6. 8. týden, pokud jste na botoxu nikdy nebyli, tak vám to říkám, ale výplně jsou vidět okamžitě, okamžitě. Ráno odjedeš, řekneš bohemiláčku, večer přijedeš úplně jiná. Taková jako masáž nebo cvičení nebo právě zdravý jídlo, to jakoby vidět není. Jakoby. Ale když se to poskládá všechno dohromady, tak si myslím, že je člověk lehčí. Doslova, že je lehčí, ale že je i lehčí od těch myšlenek. Čili, že má prostor na to vnímat to svoje tělo, jak mu je a jestli je mu dobře. Snad to dává smysl. 20-minutový monolog o tom, že nemá botox prostě, no. A vy mi rozumíte, jo? Což to já se nebojím, že byste mi nerozuměli. To já se teda vůbec nebojím, jenom mě napadlo, že by třeba někdo z vás mohl teďka procházet něčím takovým, že jste zvyklí na něco, jo? A teďka ty řasy třeba. Proč jsem přestala? Já už teda ty řasy jsem začala jako už loni na podzim vnímat, jako že mi to nějak nevyhovuje a furt jsem říkala, uděje mi to jinak. A vlastně se mi to jakoby přestávalo líbit. Ale už jsem zapomněla, jak jsem vypadala bez nich. Takže jsem taková byla z toho, jakože tak třeba mi vypadají nebo něco, no a teďka, a furt jsem na ně chodila, protože jsem mati říkala, ti to sluší, tak na ně choď, tak já takový, jak na ně chodit budu. A pak jsem si kvůli natáčení zrušila termín a další termín byl až za další měsíc a půl a to vlastně už byl měsíc, takže já už fakt je teďka nemám, možná tam mám ještě nějakou jednu, dvě, ale už je nemám. A fakt se mi to hrozně líbí a těším se, až si právě k tomu udělám to v obočí jenom toho bombra, ten lash lifting nebo brow filler lifting, něco, nevím. A líbí se mi to, přijde mi to, připadám se zase taková holčičí. Takže jsem byla z toho nejdřív jako smutná, říkala jsem si, ty brďo, ale já bez řas jako nemůžu být na videu, jako nemám řasy prostě, jo. A najednou je to, říkám si, a dobře, a proč mi to tak vadí, že teda ty řasy nemám? Co? To si připadám tak hrozně? Jo, a začala jsem se v tom takhle jakoby trochu šťourat, abych zjistila, že mám strach, že budu vypadat starší, že budu... A přitom, když jsem vypadala, si myslím, dost dobře, já jsem se cítila tak hrozně. Kolikrát, že jsem prostě neměla tu energii a bylo to takový klamání, no a teď, a fakt je to hrozně o tom pocitu, když se cítíš sexy, tak se prostě chováš sexy asi a vyzařuješ tu hezkou energii, kterou chceš na to výročí minimálně. Když seš nádherná, tak jak seš, ale připadáš si prostě jak vytažená z pytle nebo odněkaď z rybníka, tak to nebude fungovat, že jo. Tak stejně, i kdyby ti ten partner polichotil nebo partnerka, tak si řekneš, ne, to já ne. Ale no, já nevím, já mám tady tohle, jo, nebo něco prostě. A to mi přijde, že si ten partner nezaslouží a že ty si to nezasloužíš, jo, a že zkouším prostě nemít tu potřebu toho perfektního i sama na sobě. Což se mnohým z vás může zdát, možná většině z vás se může zdát jako úplně absurdní, že fakt teďka mluví na pitomá k vám. Ale já jsem přesvědčená o tom, že jeden člověk mezi váma určitě bude takovej, že no, když já tohle a já se nějak necítím, je OK se necítit. A nechat to bejt. Ten den se necítíš, nebo ten týden se necítíš, ale jinak seš s tím OK, jak seš a nepotřebuješ ty procedury, nebo technologie, nebo drahé věci, luxusní procedury, luxusní věci na to, aby si sama sebe vážila, jo? Nebo aby si sama se sebou byla OK.
Já už začínám být i OK s tím, jak se vyjadřuju. A to je přece super. Proto já taky nemluvila, že jo? Já nevím, co říct, tak já radši nic neřeknu a začala jsem chraptět. No. Nebo jakoby taky si myslím, že kusem to tělo můžeme vyslyšet i v tomhle tom, že pokud máte třeba nějaký stresy a říkáš si a ještě do toho každý ráno a každý večer, když se na sebe koukneš do zrcadla, si sama pro sebe dokumentuješ tomu zase tohle z toho, ach jo. Když je to takhle dvakrát denně, tak jak se to tělíčko pak má cítit, jo? A ono chce být s tebou parťák, že jo? Ono nechce jít proti tobě. Takže spíš mluvím k tomu konkrétnímu člověku z vás, který má pocit, že na tom sedí celý svět, že jako no, ale já to chci takhle. Já prostě chci být takhle. Jestli chceš být zdravý, každý chce být zdravý. Když nebudeš zdravý, budeš krásný, ale ne zdravý, je ti to úplně k ničemu, protože to nemůžeš nějak použít, nemůžeš si to užít, ani to nevidíš, protože se sotva doblháš třeba do koupelny. Takže to zdraví je vždycky důležitější. A já věřím tomu, že když se na sebe budu dívat reálnýma očima, takže to je zdravější vztah sama k sobě. A proto si myslím, že budu zdravější i fyzicky, když budu zdravější mentálně, protože věřím, že to je propojený. Tohle jsem asi vám chtěla říct. Takhle to dává teďka si myslím větší smysl. Takže momentálně vám testuju 3 krémy, 2 séra, potom celou řadu na tu péči, tu přístrojovou a k tomu ta podpůrná péče, plus teda bláto vám ukážu jak na tu celulitidu, jo. A nějaký takových pár drobností, který nic nestojí, ale měly by fungovat, takže to teďka testuju a v dalším videu se na to podíváme. To bude celý zaměřený na zdraví krásu, jak se připravuju, jak cvičím, jak jím, co vařím a tak. Možná, že dneska ještě vám uvařím ten kanadský recept, protože ten je hrozně fajn, ale je možný, že se nebudu úplně cítit, protože já jsem v tomhletom videu zase byla jako už hodněkrát takhle a zase někdy mám ráda... Jako, není to ještě hotový, jo. Já teďka jsem docela jako v pohodě, ale ono, když se na sebe potom koukám hodinu a říkám si, to jsi nemohla se prostě učesat normálně, je stále ještě, je tu prostor pro zlepšení.